Strana 47, cvičení 4. přečteme si zadání. Doplňte do pyramidy římské číslice tak, aby součet čísel ve dvou spodních rámečcích byl zapsaný v rámečku nad nimi. No prostě klasická pyramida, ale v římských číslicích. Tak to hnedka nedám. Já si to vyřeším nejdřív v těch arabských a potom to to dodělám. Takže co je tady? Tady je 70, tady je 100. Takže tady nahoře bude potom 170, tak to napíšu zrovna. C 150 60 70. Tak, a tady 70 rozdělíme na 50 a 20, tak to 20 dám taky hnedka dohromady. A 100 rozdělím na 20 a 80. No, to bych taky mohl. To je 50, 60, 70, 80. Tak, a tady je 50 rozděleno na tohle je 40. Takže tady bude 10. Tak to je jenom x 20 se rozdělí na 10 a 10 a 80 rozdělíme na 10 a 70, 70, 50, 60, 70. Jo, tohle je dobrý. Tak zkuste samostatně B. -čko. No, přerušte si video. Tak to šlo dělat tak, jak jsem to dělal já, ale tohle je trošku jednodušší. 1000 rozložíme na 500 a 500. 500 rozložíme na 200 a 300, a tady taky 300, 300 rozdělíme na 100 a 200, 200 rozdělíme na 100 a 100 a 300 rozdělíme na 100 a 200. Tady to šlo hodně rychle, to bylo trošku jednodušší, no ale stejně podíváme se, já se hlavně podívám na to svoje. Mhm. Mám to. Dobře, tohle to také máme. Dobře, no a podíváme se sem. A já mám takový dojem, že tady vás čeká pěkná chuťovka. Takže opět přerušte video, no a zkuste to. Tak máte, tohle asi dalo trošku víc zabrat, že jo? Takže, co bylo tady nahoře? 200 se rozdělilo na kolik? na 110 a 90. Tak tady byla devítka, takže tady se to rozdělilo na 81 a tady a 9 a tady 110 rozdělíme na 100. 1 a tady to je 100. 1 devítku rozdělíme na 1 a 8 a 81 rozdělíme na 8 a 73. Tak, takhle to mělo vypadat. Máte to taky tak, ještě s odvodněním. Tohle už bylo náročnější. No já si myslím, že když byste někdo vymyslel nějakou takovouhle pěknou pyramidu a vzájemně si ji zadali, mohlo by to být docela zajímavé.